Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. A dneska si zahrajeme Good Game Empire. Trošku jsem to rozehrál, aby se tam neměl takový to nudný začátky. Teď to zrovna hra. Jestli vám to nedošlo jako. Chci postavit, aha. Nemůžu. Postavil jsem si tady už kasárny. OK. Hej ty, ten výběrčí. Vyzvednout. Potřebuju nějaké ty prašulky. Jo. Ale co pak? Promiňte, pokud se vám tady to video jako bude líbit, určitě nezapomeňte zanechat like, jo? A tady to ještě není konec. A dřevo, tak to potřebuju. Co se to tady za... Až hrad bude tak velký. Co z... Abych měl asi něco postavit. Tady postavím další dům. Tak, takový hezký domeček. Myslím si, že tady to je docela... Jako, co myslíte? Chtěli byste bydlet v takovýhle divný vesnici? Vlastně v takovémhle hradě. Já nevím. Váš první velitel, ano, postavit velitelství, ukáž. Jdeme to postavit. Jsem řekl. Tak. No jako, začíná se to tady docela dost plnit. Musíte hnedka vyjít, takhle zatočit a bavit se to nahrát, jakože jo. Jméno vašeho hradu. Já bych ho pojmenoval Lefangerine. Lefangerine. Tady mi chybí něco. Tak. Lefangerine. Celkem hustý jméno. Mám žádnýho velitele. Potřebuje aspoň jednoho. Jo, vytvořte určitě vlastní erb. A to mi musíš ukázat. Ukáž. Jo. Náhodně. Takže. Abych měli takovejhle tvar. Ne, to bude takhle. Rozložení znaků. Takhle.
Takhle. Teď tady ty 4. Dáme tam divokýho kance. A na druhou stranu dáme takhle skřížený meče. Tak co pak tu máme jako další úkol? Dejte se do zkrášlování. A to musíš ukázat, Diamante. Sem dáme takhle zásoby na zimu. Tady dáme rozcestník. A jenom to tady to takhle hezky udělám. Nová zpráva. Společně vytváří. Vstupte do aliance. Yes, přidali mě do... Já bych to tady asi ukončil a čau.